dvakrát nás zatím stavěli, jako možná to je tak ty lidi na ty, jo, my tady na tom letáčku, to mají ty 3 děti, tak to prošlo tak. to 4. mají v příšku a to už se teď narodilo, takže to je náš nejnovější učitelský pár. Tak ještě není konec tomu, to ještě může narůst, ale my už k tomu nepřidáme. Ale myslím, je to u nás to rozhodně ne, že jo, tak že další generace. Tam akorát přivedeme vnoučata. Myslím, tak je to velmi těžké ovšem posuzovat lidi podle počtu dětí, protože myslím si, že pro některé manželé může být velkou známkou statečnosti, že mají 2. Větší než pro někoho, že má 6. No jistě, to může být ale potěžší. Jo, pro někoho to může být. A tak je velmi těžké to rozhodovat. Nebo že nemají děti. A furt jako člověk kouká v kostele, říkal si, že se brali před 3 lety a nemají děti, tak co něco tam asi nehraje. Nebo, protože já si myslím, když jsou to milí lidi, tak to není, že by nechtěli mít děti. To na nich vidíte. Tak, no a co? Tak je to těžké posuzovat lidi. To se že to vlastně už to je víc než 10 let, že dělají ten náš kurz nebo pol. Ale si Tady jde spíš o to, aby znali ty zásady, aby prostě ta církev učící ty církvy k nám, že jo, skutečně, jako, aby nám předávali ty zásady manželského života, protože samozřejmě pak jako jinak je, já si myslím, že v běžných farnostech prostě většina mladých párů buď užívá antikoncepci, nebo o těch metodách třeba nikdy pořádně neslyšeli. John udělal takový letáček, mravní aspekty, kde vysvětluje učení církve a i ohledně takových věcí, jako dneska, co se myslí vzájemná masturbace a takový, že by to bylo OK, že nebo takhle, tak on to všechno vysvětluje. To jsou pár stejných hlavy nebo takže jako, nevím, to je to, co my učíme, to, co těm lidem i v tom kurzu, jako říkáme, co církev učí, co je dobrý a co, ale pozbuzujeme je, aby si při rozhodování o počtu dětí. Jako PDF, ne? Jo, jak jsem to napsal. Aby se prostě radili s Pánem Bohem modlitbě, protože to je to podstatné. Asi ne, to je potenciál. Církev potřebuje velké rodiny a potřebuje na to ve velké rodiny dávají šanci, že z nich zejdou povolání. No, to nevím, co by se tež. My máme 12 teďko učitelských párů a celkem ta organizace, jako práce naší organizace se vyvíjí dobře, kde nás podpoří nějaký kněz většinou. Protože když ten kněz pošle snoubence nebo pozbudí lidi, aby přišli, tak. Ale máte lidi, kteří přijdou jako snoubenci, nebo lidi, kteří přijdou, že už mají 3 děti. Byli jsme tenkrát na Slovensku na kurzu manželé a oni měli 3 děti a přišli proto, aby se naučili, jak už nemít další právě. A potom Spona nám potom nám dodatečně říkala, že jak jsme mluvili o tom kojení prostě. A ona říkala, no to zní tak pěkně, já bych si to ještě jednou vyzkoušela. Tak si ještě pořídili 2 potom. Další 3 děti. Bylo 3. No, takže jako, oni když se rozjedou lidi už potom, tak už to, jako už toho tak nebojí. Já si opravdu myslím, že je určitá hranice pro každou ženu jinde případně, když ještě už to jako začne být hysterická, jo, nebo nervózní, nebo tak. Pak nějak se to... Ale spíš, když mám hodně jako blízko k sobě. Ale nevím, no, já je měla 3 roky od sebe, 4 byly člověče. Já jsem při prvním byla taková nervózní matka, já chtěla být dokonalá, ono dítě pořád brečelo, já jsem byla nešťastná, protože jsem si říkala, že to je určitě, protože já jsem blbá matka, že jinak by to dítě bylo šťastný. Jo. A potom se ty 2 hádali. To jsem myslela, aby měla teda bráchu nebo sestru, ale oni se furt hádali. Ale potom se to tak nějak rozjelo v klidu, že jsem měla ty 4 děti, já jsem to nejmladší kojila a ty ostatní jsem dělala palačinky a všechno se odehrávalo současně. Jako.
Bylo to v Chovodě. Tak jako... Když to bylo 3, tak to říkal ten druhý, aby bylo další, aby byly 2 proti 2. Jo, no ten důvod se možná trošku podivný. To jsou kluci, co... A neměli jsme žádnou dceru, máme 4 syny. A teď nedávno ten nejmladší, to tak 2 roky říkal, no jo, škoda, my jsme vlastně nikdy neměli sestry. Ale řekl sestry. Ale to člověk nemůže učit. Aspoň tak. Naštěstí. Naštěstí. Už by to dávno dělal. No, my jsme už myslím, že dlouho dělali. Tak mají ještě někdo dotaz? Ale co bude mít, to můžeme... To nebude to říkat pivo, nebo co? Musí lidi spát, že jo? Takže děkujeme za přednášku velice. Tady ty materiály necháte tady do zítřka určitě, nebo jak to děláte? Jo, myslím, že se na to můžete podívat a my to zbalíme zítra, když tak. Takže materiály... Jsem rád, že teda ty přednášky zítra jsou jinde, teda jako taky náci. Přednáška bude jinde, že jo? Ano, přednáška bude jinde, ale tak... To přijedou jiní lidé, možná bude lepší to tam pak přenést. Vidíte, my to tady teď ještě chvíli necháme, jestli se na to chcete podívat, kdo ještě nezná ty materiály některých Hnutí pro život, tak si to rozeberte, to je zadarmo. A dobrý, třeba je ta knížka, že jo, já nevím, jestli to znáte, ale to je takový rozhovor, pomyslný Sokrates se baví s... takže je to velmi pěkně napsané. No a takže, nebo co si rozeberte, co chcete, si případně podívejte. Pak to stavíme a přeneseme to. Ano, přesně tak. Dobře, takže zatím to tady zůstane do konce snídaně zhruba. Třeba, no, do snídaně to přeneseme. Takže když někdo bude mít zájem, myslím, že všichni bydlí, skoro všichni bydlí tady, takže se můžou zajít podívat. Aha. Tak. Výborné, jinak já myslím, že dneska už je čas na volný program, jestli někdo nemá dotazy na mě jako na organizátora nebo něco podobného. Třeba když jestli nevíte třeba kde co je, nebo co máte dělat. Kde tady ještě vaří? To je musím říct. Kde tady ještě vaří? Kolik je hodin? Už nevaří. Ne. Myslí na to, že je pátek, den postu a posti se. Já jsem ještě chtěl Ignáce říct, jestli počítáte zítra s tím, že by případně někdo se chtěl podívat pomodlit se třeba od Závěšova kříže, když mi vlastně napadlo, že zítra je svátek pojištění svatého kříže, že by to bylo docela vhodný a jestli na to máte nějaký místo, čas. No, tak místo uděláme, jako podstatný je, kdy bude čas se tam dostat, jo? Protože jako... No, to se tam... To bys měl vědět ty jako průvodce. Je to napadlo před chvíličkou totiž, Ne, to jsem pověděl za samozřejmé, že už na tom pracuje. Jako je to napadlo nové, že tam můžete, ale abyste prostě tam měli prostor, že bychom tam... No, mezi některými přednáškami, no. Skupinově vyšli, tam je Závěšův kříž, tam je ostatek svatého kříže. Tam je ostatek svatého kříže, vlastně z Kristova krví. Tady v klášteře. Vevnitř. To je jeden ze dvou vlastně v Čechách. Ta přednáška je 3:45. Cože? První přednáška je v kolik? 3:45, ne, jsi mi říkal, ne? Jo, tady. Sobota. 8:45 začíná Michal. No a až on skončí, jak mě začít já. Mohli bychom to vecpat někde mezi to a... Je nutné znát přesný čas, nebo... Ne, já to ještě do zítra pomůžu. Já to zítra pomyslím. Je docela možný, že zítra po mši svatý ráno bude něco. To je možný, protože když je až... Jakože bychom tam teda pronikli po mši svatý, jo? Že svatá je 6:45, že to tak. Že tam možná no, ono začíná. Je to, ale... Kolik? Že jako po mši svatý možná... Svatá, že je v kolik? Mši svatá je ve 3:45. 3:45. No, začne to většinou později. Takže si musí ještě přemají laudy ještě. Takže pomyši. To ještě ty ostatní, co přijedou zítra, by se toho nemohli zúčastnit, ale toho... Skoro všichni, co přijdou zítra, jsou místní.
Aha. Co vím teda. No tak dorazil pan kříž, ten už dorazil, ale potřebovali dát spát děti, tak řekli, že přijdou až zítra. No takže jo, tak to by šlo. Pomši budeme už všichni. No, já nevím, ono takhle. Pavel Horáček, ten dorazí o 9:30 záleží, teďka. že je ochránka. Protože on je to v Trezovi, tam autobus je ochránka. A tak chodí na animátor. Takže to bude pozdě. Spíš já vám teda řeknu nějak na tu před